Já vás vítám u dalšího videa, dneska jsem tady zase na telefonu, jak můžete si všimnout podle toho takový ukazovátka, no nic, tak já si tady zase zapnu normální pohled. No, totiž já jsem vyšlo na počítači skoro, kdo má Mobizen, tak skoro všichni udělali, jak natočit Mobizen. No, prostě Mobizen. Já mám Mobizen for Samsung, protože já mám Samsung, takže s ním jde to. No a pokud vám nejde natáčet s tím normálním Mobizenem, tak musíte mít Facebook. A pokud ho máte, tak můžete natáčet. Já nevím, jestli je přes Facebook. Já nevím, protože se to má dělat přes Facebookem. No, a jak... Jo, padají z toho styky. To je dobrý, máme styky zdarma. Už moc nemáme. Aha. Jedno. Tak... Já si tamhle půjdu vytěžit dřevo, protože tady v okolí moc není dřevo. Já jsem zrovna šel na tu poušť oranžovou, tak nevím, jestli tady najdu nějaký jídlo nebo nenajdu. Protože v Minecraftu moc není důležitá voda, ta není na pití, ta jenom teď si vypijete a nic vám to nepřidá ani jídlo, protože nevím proč, měli by tam jako přidat pití, možná v 1.10 to takhle budu mít. Já mám teprve 1.9 a už ona zrovna dneska asi na před hodinkou vyšla 1.9.2, já nevím, jestli dneska nebo včera, protože já jsem to včera moc nehrál. No a ještě jsem tam měl 1.9.1, tak hele, teďka jsme zase na kolejovým a tamhle zase poušť. Já jsem si nenastavoval, aby tady byla sama poušť, já jsem si tady nenastavoval nic. No nic, snad na poušti bude nějaké jídlo, protože nechci umřít hlady. To jsem já, samozřejmě, hele, králík zrovna. Zrovna králík. Padal něco? No. To prčic. Co? Jo, králíci. Nic tak. Naháníme králíky. To se budeme jmenovat toto díl. Vím. A víte proč? Já zrovna natáčím znova, protože tam ten svět byl úplně pryč. Než na něm vůbec hrát. No, podívejte, už na něm naběhám. Nenávidím králíky. Já se do nich netrefím prostě, jsem lamka. No teďka ho ani nechytím. Tady budu běžet svůj smrt. Proč není jeden blok? Zkusím, aby se zabil. No, to je ještě. Vyskočit nahoru. Vyskočil nahoru. Tamhle, není tady? Ne. Něco s němu se stalo, ale poušť je právě pro mě nejblbější ta. Zase králíci jsou pouštní. Tam ten zrovna možná nezdrhal. Nebo možná zdrhal, ale jak se seklo ten blok. Tady to snad se sekne. Já na to kašlu, já tady prostě... WTF? Ani za chvíli dojde jídlo. No, studenka mi je na nic. No a já myslím, že pro toto video je všechno, tak nazdar a boost. Ať se máte dobře, ať vám tohle video docela vyhovuje a pokud ne, tak dejte klidně dislike a dejte mi odběr, ne, protože já mám 7 odběratelů. A můj kámoš už má 9 a to jich měl 5, tak čau. A čau.